to je dobrota. To je dobrota. Takže... Ano, řídící panely... Sdílet vítečně... Chat, vítejte v chatroomu. Tak! Kurva, tady je zima, vidíte. Až to začíná mít kašilek. Což nemohu, protože za chvilku mám přípravu. Nebo začíná mi za chvilku příprava a nemůžu si dovolit být nemocný. Prostě nemůžu. Ale i to se může stát, samozřejmě, to je život. Tak jo, kamarádi, kamarádky, jezevci a jezevcojdi, měli bychom fungovat a měli bychom jít, pokud se nepletu, vítečně, ano, už vidím, že někdo píše te. Bohužel ten první koment se neviděl, až teďka ten druhý od Mirahali, zdravím tě. Tak jo, kamarádi, máme tady novou hru, která vyšla, myslím, že včera, nebo převčerejším už, nejsem si jistý, ale včera v noci jsem ji stáhnul z PlayStation Store, byla tento měsíc jako hra zdarma, Absolver. Prakticky vůbec nic o této hře nevím, jen to, že je to pre jako vychytaná, nevím jestli PvE nebo jenom PvP hra, jakože bojujete proti sobě. A pro je to jako vychytaný nějaký mlácení, že tam jsou speciální chvaty, pičoviny, kolotoče. Viděl jsem pár gameplayů, nebo gameplayů, teď nevím, jedno z toho. A vypadalo to jako zajímavě, hele nevím, teďka jsem tu hru poprvé zapnul a vrhneme se na to. Já vás tady vítám všechny, co nyní koukáte naživo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte z záznamu na YouTubeku. A hele, já dám new game. Ty vole, tady si můžu vytvořit postavu, ten vypadá brutálně, to je řezník ze zálivu jak hajzel. Tomáš Bělok, zdravím tě, Carlos Vaněk 81, zdar, Káťa Tanová, zdravím tě, Káťo. Takže co tady máme, Origin, nějakej ledovej, nevím co. To je jako barva pletí. Aha. Dobře, tak dáme tady, nevím co to je, dáme třeba tohle, nechápu, nerozumím tomu. Tak, sex, ano. Jo, to je jako muž a žena, dobře, tak nic. Jdeme dál. Vlasy, ty vole. No, tak tady si očividně moc člověk, tohle si dá. No takový emo bullshit, tohle si dá. Ne, dobře. Musíme vypadat hruzostrašně. No tak to takhle budu vypadat za pár let, kamarádi. Ale... tady si asi nevyberete. Tady je všechno na idiota. Tak mu necháme asi tohle, tak a barva vlasů dáme, ty vole, narezavo. Tak, no tak dobrý. Aha, hele, už to tady má ten styl, jaká ta hra je. Robe, zdravím tě, kámo. Takže, Combat Steel Forsaken, nebo jak se to čte, omlouvám se. Balance combat steel with focus on strength, soustředění na sílu. Dobře, jako když se podívám na to, tak to je ty vole, takový pičo, takovej, ty vole, high kick, nebo co to bylo, vole, low kick, middle kick, vole, pičo, háky, dobře, co tam máme dál? Pičo, cut, to ani nepřečtu, ukaž to. Vůbec tomu nerozumím. Ty vole. Windfall. Ty vole, ledovej co? Ledovej vítr, vole. Hanu 41, zdravím tě. Ale jaký si dáme, ty vole, útok? Tak dáme asi ten Forsaken. Sice tam obtížnost jakože nejtěžší, ale o to lepší pak budeme určitě bojovníci. Věřím v to. Name, jako všude, se budu jmenovat Carlos Losos SOS. Kdyby tam byl náhodou nějaký Čech, tak mě pozná, že ano. Co? Že tam nesmí být mezera, nebo co to říkalo? No, tak si políp. Říď! Tak jo! Jdeme do hry. Kuba z Vulkánu, Kubo, zdravím tě. No tak to jsem zvědavej, co to bude za hru, to jsem zvědavej. Jsem viděl jenom pár jako gameplayů, vypadalo to fakt strašně zajímavě, jo, tak jakože to bude svým způsobem asi jakože originální hra.
vaginální hra, jedna nebo druhý. Ty vole, to je nějaká jakuza pochcana, nebo nevím. Ty vole, spolek nájemných vrahů. Endersy, zdravím tě, zdravím tě. Ty vole. Epic. Epic. Já bych se přidal k té dietě, jak si nabízel. Zkusím to. Robe, tam je samozřejmě pár věcí, když tak o tom... Co to je? Když tak o tom pak pokecáme. Aha, to je jako, že si mě vybrali, že jsem vyvolený. Tady to nevím, co to je za průhlednou píčovinu. Hej, to je úplně nějaký kung fu, vole, panda, nebo nevím. O co tam jde? Očividně tam je maska. Uvnitř masky nějaký black hole. No jo. Tam se ani nemluví, jako aby se tam něco, jako co se děje, nebo... OK, tak nás to takhle vtáhlo do příběhu, moc tomu nerozumím, uvidíme, jestli na to nějak přijdem. Přesně tak, Robe, napiš do soukromýho chatu s našima čuňačinkama. Tak jo? Ty vole. Teď tomu ty vole nerozumím. Ale OK. Zase něco nového, vypadá to dost zajímavě. Bylo to NLC v PlayStation Plus na tento měsíc jako hra zdarma. Ty vole! Fu, fu. Kurva, já jsem, vole, takovej hřezník, jo? To mě říkaj. Dobrý, tak jo, jdeme objevovat svět a uvidíme, o čem to jako bude, no. A na to nejdůležitější zapomněl. Grafika je taková prazvláštní. Jo, přece jenom taková Fortnite styl bych řekl. Ale ty stromy v dáli jsou epický, kamarádi. Ty stromy v dáli, jako s tím si vyhráli, to vám říkám, že... Tuhle scenérii museli dělat tak 300 hodin, vole, 5000ový člen, vole, tým členů. Míša Dufek, Míšo, zdravím tě. Je to grznár styl bojového umění, pojď to. Ty vole, možná jo. Co se děje? Jo, to jsme si jako zamkli nepřítele, ano, rozumím, ukáž. Ty vole! Kurva, já už tady to skamenělý dítě musím radši nechat, nebo ho úplně zničím. Patrik, něco 5000, zdravím tě. Vávrak telefonu, Stanine, taky tě zdravím. Tyjo, tady je další. Kurva, tady je skamenělých dětí, vole. Láhev skotský whisky. Počkej, pozor, tam už jsou nějací živí. A tohle nejsou online hráči, tak tady bude asi i PvE. Svagli sleduju ne úplně jako... Dobře, tak jo. Třikrát čtvereček máme zmačknout. Je tam nějaký level up nebo nějaký vylepšování postavy? A jo, fakt že jo, equipment? Ty vole, fakt že jo? Hele, tak jako to nebude asi až tak špatná hra. Tam jsou aj nějaký zbraně jako takový, já si myslím, že je to jenom pěstní souboj a tak dál. Ty vole. Karos, viděl jsi ten file, co měl Pedro, ani nevím, kdo to Pedro je, takže asi ne. Asi ne. Meditace, škola, nebo co? Options, to nic. Obtížnost tady není, na nastavení. Což teda samozřejmě nevadí.
Co to kurva je? Počkej. Počkej, co mám udělat? Jo, to si jako, aha, měním styly, ty vole. Ty vole. Hej, ten bojový systém je hodně zvláštní. Ale ty vole, to má něco do sebe. Pedro, to je ta žvíkačka. Přesně tak, to je ta žvíka Pedro, tyjo, jinak Aleši, zdravím tě. Když tak mě pak hoď odkaz třeba na Facebook. Dobrý, tak to by bylo. Už ho nech bejt. To. Ty vole, to bylo epický zničení, vole. Epický zničení dveří. Jaký máš názor na výrobek Tomáše Lukáš, ten glutamin a tu cenu? Popravdě nevím, kolik stojí, takže nemůžu soudit a vzhledem k tomu, že jsem to neměl a nevím, jaký to má složení jako takový, takže nemůžu k tomu nic říct, no. Já trénuji stejný bojový systém, ale s komárama. Nebo jsou od Pedra i pendreky. Asi jo, Patrik Luk, zdravím tě. Si pamatuju, že byla strašně tuhá a chutnala asi minutu, jo? Hej, asi už jsem taky starý, protože se to taky pamatuju. Pěkně! Jsi normální? Hej, kámo. Ty vole, zničil se mi úplně nejvíc. To je asi taky ten styl, kde všetci, kurva, kde všetci budou proti sobě. Co to je? Mám tě rozšupat? Radši jo. Já se lidi omlouvám, ale já si v téhle hře budu absolutní masový vrah. Nebo maslovej vrah, já nevím který, ale jako jo. Jak je, Páťo, jako vždycky je výtečně, nemůžu si stěžovat, víš co, kámo. No jsem zvědavý, až to budu pařit jako s online hráčema, tak jako sorry, jako si myslím, že budu v piči asi z začátku. Ty vole, dobrý. Přece jenom tohle jsou zatím počítačem řízení nepřátelé, jo, takže jako zatím na pána. Ale už jsme zabili i dva v jednom. Nebo dva na jednom. Nebo dva v jednom. Nebo i lékorky dělá Pedro, tak jsou ty lékořci bombony, myslím, jo, firmy, nebo jak se to jmenuje. Jak jsi řešil problémy s nespavostí? Ty v dietě prostě těžce. On je Ondra, Pirek vlastně říkal, že má třeba teďka nějaký jako prášky, něco, nějaký suplementy, které na to jsou jakože napomáhají ke spánku, tak jestli možná zkusím to, hele, uvidím. Tak či onak, prostě jsem s tím bojoval, co to šlo, no, ale jako na to prostě kdyby lék není, jo, na každý platí něco jiného. A o tom to je kámo. Koupil nějakou, zdravím tě. Já jsem s tím bojoval tak, že jsem prostě hrál na PlayStation, dokud jsem fakt neusnul. A třeba 2-3 dny jsem fakt naspal jenom 5 hodin a pak třeba jeden den jsem spal 12 hodin v kuse, vždycky jsem probudil se najet a spal jsem dál. A tady nic. Je přesně tak, je to maska Michaela Myersa. Akorát, že tenhle frajer by
kurva, by Mikeovi Myersovi dal, vole, na prdel. Vole, plně bez problému. Hoďte mi nějaký těžší soupeře, vole, to je Lážo Plážo tady. Level up, OK. Tak, ale už mi došla stamina, musíme šetřit. Ha, takovej hák. Hele, ale hej, ono to není vůbec špatný, to jak se naučíte, tak to ty vole, bude, to budou epický fighty, vole. Už začíná být teplo, Limoško, vole. Marvej, zdraví převelice, jak to jde, co fitko, do kolika bude stream, ty vole, to je otázek, na všechno ti odpovím, jo. Michael Myers přežije všechno. No v posledním Halloweenu to vypadá, vole, v tom traileru, jakože je to normálně zase obyčejný člověk, takže, vole, abychom se nedivili. Jo, počkat, my má... Kurva, dobře, radši ještě zdrhnem, tady vidím další nepřítele. My máme level up, což teda nevím, co to tady znamená. Equipment, máme nějaký nový věci. Ty vole, fakt že jo? Hej, červená maska, ty vole, masovýho vraha. Teď je to teprve Michael Myers. Ty vole, hej, dívejte se. Hej, ta hra se mi začíná líbit, ty vole. Vypadám dobře, teď se sám sobě líbím normálně, jsem fešák. Jsem fešák! Tak, a meditace, to je o čem? Kamá taky ještě pořádně vím, o čem to je, jako jo? Ty Aldo, já nevím, jak to tam je s tím Halloweenem, ale teďka veřejou bude další. Hovno, hej, to se mi líbí, ty vole, to je normálně RPGčko. Se ne samozřejmě nějak extra rozšířený, ale dívejte se. Strange, Dexterity, Vitality, Endurance, vole. Will? Počkej, co to je Will? Shard, něco. Defensive Ability, aha. Mobility, tu nemůžem. Proč nemůžem Mobility? Dobrý, tak to dáme asi do síly, ne, z začátku. Budeme to jebat do síly. Co, hej, dívejte se, ale tyhle, tady jsou atributy a pak tam máme další ještě čtyři nějaký. Hej, ta hra se mi začíná fakt líbit. Ty vole, a ta maska je nejvíc epic, já si myslím, že v ní musí vidět strašně moc věcí v té helmě, tady v té masce, nebo co to je. A jak vlastně to bylo vysvětleno, že to bylo úplně jinak, že mu tu hlavu nakonec neusekla? No já nevím. Já si to fakt nepamatuju jako. Bum! A počkat, přehodíme, ne kurva, to ještě. Počkej. Tak a teď dáme hák. Dobrý. Kurňa. Ten hák, ten se dá, ty vole. Je tady figurina, tady je figurina. Ten hák, ten se dá, počkat. Ten se dá takhle a takhle, jo. Will je vůle, díky moc. Dobře. Kam máme jít dál? Teď jsem nějak... Počkej. Odsaď jsme přišli. Tady dolů jsem slepoň. Dobře. Doufám, že ta hra se nějak ukládá sama, nerad bych opravdu teďka zařval a šel úplně od začátku. Aha, to už je nějaký ty vole... Wow. Tady musíte šetřit aj staminou. Ty vole! Ty parchante! Přehoď si to na háka. Bum! Nazdar! Očividně byl tohle nějaký miniboss, který mi teda dal trošku zabrat, ale dali jsme to. Tady je strašně těžký to přehazování těch stylů. A máme další level up, výtečně. Hej, ale baví mě to, zatím to fakt baví. Dušané, zdravím tě kámo, takže... Co ty Abeiros?
absolutně ho nesleduju, nevím a tím to pro mě jasné. Koupelňák vysvětluje, jak je to s Michael Myersem, takže kamarádi. Když ležel na tom stole s nožem v těle a spal ho koroner do pytle, tak se probral, čapnul koronera, rozvrtil mu hlasivky a nacpal ho do toho pytle ve své masce a overalu. Ve věcech koronera pak odešel pryč. Scénáristi! Jste dobří. Proto Michael se snažil sundat si masku a natahoval Jamie Lee ruku. Byl to koroner, co snažil dát najevo, že není tím, kým si Jamie Lee myslí. Kurva, jsem blbě meditoval kvůli koupelňákovi. Hele, dáme to zase do síly nebo radši vitality? Ta mobilita by se taky hodila, proč nejde ta vylepšit? Stamina recovery speed. Proč ho nemůžu vylepšit? Dáme to teďka teda do vitality. Tak, výtečně. Co to máme za blbost u toho pasu? Mám tu svítící píčovinu. Nevím. Tak. Kam teď? Odsaď jsme přišli. Kurva, já jsem si dal lektvar nebo něco. Kam máme jít dál? A co pokračování Freddy vs. Jason, no, to je fakt. Jestli bude nějaký sráz, hele, dřív nebo později třeba, jo. Ale já teďka budu občas jezdit tady po fitkách, tady po Moravě, občas do Čech, takže se můžeme setkat a pokecat klidně tam, kámo. A? Další nepřítel zřejmě. Jako ta grafika je pěkná. Je to nepřítel, nebo? Ne, čolk, aha. Tak s tím nemůžeme kecat. Pane bože, proč máš CDčko na hlavě, ty lemple? Tak to rád přijdu. Marvej bude mít ctí. Carlos pojede zase brzo do Děčína, poňkat Lukáše Vlšáka a se mnou dá trénink. A tak, kleci. Practic you, Medit Combat deck. Dobře. A pozor, mám tady další deck. Jo, aha. Hej ty vole, to je vychytaný. Dívejte se, tady jsou ty bojový styly. To je ten hák, ten dává nejvíc, 169. To vypadá fakt dobře, to vypadá fakt dobře. Bum, hák. Dobrý, jak z toho ví jeden. Ne, ty vole, to jsem nechtěl. Kurva, teď jsem to posral, co to bylo. Tohle, ano, dobrý. Jaký tady jsou, co nemáme? Ty vole, vrchní kopačka, ta se mi líbí. Vrchní kopačku chcou, ale... Dobrý, věc toho. Uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Tak, dobrý. Máš štěstí, nezmlátím tě. Tak, další nepřítel. Kurva. Au, ty vole. Boom, hák, vole, ten se mi líbí.
hej, ta hra není vůbec špatná, ty vole. A je to strašně těžké, jako až tam bude online hráč, tak fakt počítám, že jako dostanu i hned na prdel, ale ty vole. Jinak Noční mury v Elm Street, Texaský masakr jsem jinak viděl, ale Halloween ne, no. Já jsem jako viděl všechno teda. A nejradíc mám tady z těch sériových jako, tady z těch sérií o těch sériových vazích, asi Noční můru. Freddy mě přišel fakt takový nejlepší asi. Freddy Krueger. Jaká je tvoje nejoblíbenější hra, a kterou by si mohl hrát pořád dokola? Marvy, já věřím, že ti někdo odpoví, jaká je moje nejoblíbenější hra. Schválně, kamarádi, kdo to napíše jako první, kdo mě zná dobře a ví, jaká je moje nejoblíbenější hra. Která prostě píla je asi bude na prvním místě. Na druhým je zřejmě ten Zaklínač, trojka, nebo prostě miluju. Ale nejlepší hra. A? Že by Open World? Vole! Nádhera. Tak to byl zřejmě tutoriál. Kuba z Vulkánu, přesně tak, Kubo. Final Fantasy 7. Final Fantasy 7 je prostě nejlepší hra, co kdy byla. The Sims, pak Pac-Man a Final Fantasy 7. No, skoro. A co tu panenku Chucky, ta vraždící panenka, viděli jste? Na to jsem přišel staťko jako malej. Viděl jsem, myslím, že všechny díly, kromě teď toho posledního, nebo posledních dvou, ale taková píčovina, jako nevím. Jako no to není špatný, mě to bavilo, ale... No, rozumím asi. Tak, trošku tady to město vypadá jak Rio de Janeiro. Tam jsou ty baráky tak na sobě. Film It jsem viděl, jak starý, tak i ten novej. Na tom novým jsem byl v kině a It zbožňuju. Než jsem hrál do 5 ráno Jindřicha, zasekl jsem se na táboru Labku, v lese myslel jsem, že je dám na férovku, ale nakonec jsem musel v noci zběsile, je v noci zběsile zabít ve spánku. Ty jsem zabil ty Labky v lese, co jsou někde na kraji mapy, ne? Někde nebo pod tím městem někde nebo něco, to dokonce mám myslím gameplay z toho. A na milion tej pokus. Jinak teďka co vyjde to DLCčko, že tam budeme moc stavět ty vole si svoje vlastní město, vypadá zajímavě, no. Tak kamaráde, můžeme pokračovat. Jinak koupil nějakou tuhle hru si může stáhnout zdarma teďka na PlayStation Plus, na PlayStation Store. A jakou hru by si vymazal ze světa? A víš co, hru, která se mi nelíbí, tak tu prostě nehraju, takže je mi to jedno, je mi to jedno. Napsal jsem zbabile. Jo, a nezbysile. Jo, no to nevadí, to nevadí, to nevadí. A i tak si rozumíme. S panem Koučaky jsem měl rád třetí díl s vojákama. Jo, jak tam bylo, je to ono, Kubo, jak tam Chucky vymění ty slepý náboje za pravý, že? Je to ono. Ale ta Annabelle, ty dva díly, myslel jsem, že to bude něco podobného, právě, že to mě celkem zklamalo. A třeba naopak Annabelle mám strašně rád, hlavně druhý díl je fakt strašně dobrý. Jednička je dobrá, ale jako jen taková lehce nadprůměrná. Ale třeba dvojka Annabelle, to fakt je pro mě prostě velice dobrý horor. Jo, ale každýho jako to. Altair? Ty vole, to je Altair z Assassin's Creed. Material. Beta. 1v1, 3v3. Ty vole, koupil nějakou luke, stáhněte si to, ať můžeme, vole, fightovat proti jiným třem lemplům. Hej, to nemusí být vůbec špatný, ty vole. 1v1, klasika, hele, pozvat někoho. Ty vole, už jsme to takhle mohli pařit. Sociál, to víte, že jsem sociál. Kruh jsem viděl i Nenávist jsem viděl. A úvod dvou jsem viděl jak japonskou, tak tu americkou verzi. Jinak koupil nějak uslyšel, co jsem teď kurva říkal. A Lukes je tady. Dobrý. Ano, vyměnil náboje, vojáci se postřelili a konec byl v zábavním parku. Jo, lehce si na to vzpomínám, ale viděl jsem to fakt dlouho, tak 10 let zpátky. A tady tohle si zrovna pamatuju. Kávo, já to sosnu a pak si to klasicky zahraješ jednou s náma a čau. I to je možný, ale to jedno zahrátí bude stát koupel nějakou za to, ti říkám. A furt přemýšlím nad tím, ty vole, nad tím The Crew.
Tak a viděl jsi Silent Hill, kámo, Silent Hill patří moje mezi nejoblíbenější horory. Bavím se o jedničce, dvojka je nic moc, ale jedničku zbožňuju a hra patří mezi moje taky nejlepší, prostě nejoblíbenější horory. Mytologie kolem Silent Hill je prostě perfektní, je prostě luxusní. A hlavně ta hudba, ten soundtrack tam, ty vole. For Honor tady taky mám, no, nebo For Honor. Teďka tam prý vyšlo nějaký hodně luxusní DLCčko, ty vole. Především, že bych se k tomu vrátil, protože je tam fakt nějaký hodně dobrý DLCčko. Nepřemýšlej a kup si to, bez tak si to koupíš, leda o týden deal. To The Crew 2. No, uvidíme koupelno, uvidíme, jako možná máš pravdu, možná ne. Ale víš co, jako kdybych teďka fakt nepřemýšlel skrz ty prachy, tak si to už asi koupím, ale já fakt teďka musím všechno odkládat na přípravu na soutěž. Takže jako uvidím, možná počkám, až to bude ve slevě. Já mám teďka na PayPalu 1100, tak až to třeba bude za 1100, tak pak si to koupím. I když ty nové hry to trvá, že tak 2-3 měsíce. Ideal možná. Hele, uvidíme, uvidíme ještě. Aha, hele kamarádi, online hráči, vpravo dole už můžete vidět. Online hráči. Tady je nějaký centrální Pearl Harbor. Takže tady už zřejmě bude ty vole 1v1. Jsi první, co moje jméno přečetl správně, už nevím, jak jsem tě přečetl, Marvej. Zas víš jak, hrát The Crew 2 může každý, ale vyhrát absolutku jen vyvolenej, brácho. To je fakt, no, to je fakt. Každopádně kamarádi od zítřka začíná vydávat denní vlogy a prostě udála se jedna jako super věc, která mi fakt pomůže celkem hodně v přípravě. A sledujte mě na YouTube a budete vidět, co se stalo, protože fakt je to jako pro mě obrovská velká věc, nebo obrovská. Je to prostě super věc, která mi ale obrovsky pomůže, tak? Že s toho má... Co to kurva je? Takže z toho mám radost, ale koukejte na YouTube a uvidíte. Silent Hill nebylo zle, ale Resident Evil s Milou Jovovich, nebo jak se to píše, jsem měl rád. To je spíš akční horor, víš co, tam se až tak moc nebojíš. Silent Hill je o té atmosféře, jo. Hovno! Ty vole, máme nějaký epic předmět. Máme teď vyšší damage, aspoň tady s tou píčovinou, a tak logicky bychom měli. Počkej, mám s ním bojovat, nebo? To je parchant, vole! Tak on se přidá, tak si zmizne, jo? Trošku se to laguje. Ty kurvo! Smrt za všechny peníze, já jsem kus lentá, vole. To se ani nestačil dosmát normálně. Je to dobrá věc, že se do her dělá kvalitní hudba. Už je to jak u filmu. Kubo z Vulkánu, pozor. Hudba ve filmu Silent Hill je z 90% hudba braná z těch her. Jo? Což je jen právě jako ukázané, jaký je to luxus, ta hudba ve hrách. Bez zesporu. Káďa tady má zase kapro žabí. Ty vole, no, tak to byla trapná smrt, no, teda. Ale i to se občas stává. Tak. Dobrý. Jde někdo na Ant-Man a Wasp? Hele, přemýšlím, že bych na to možná třeba zítra zašel. Nevím, uvidím ještě. Možná na to půjdu. Tak, pojďte nepřátelé. Ale pojďte nepřátelé, vole. Vás rozšupu na prach, vole. Pick up.
Takže voda je EE. Do vody nemůžem. Ty vole. Tuhá jak žádná druhá. Dostali jsme nějaký předmět? Na nový spodňáry. Jsou škaredý vetchy, plesnivý, nechcu. Prý je to ptákovina, ten Ant-Man. Ty podle recenzi jako klasická Marvelovka. A mě strašně zajímá, ale fakt strašně mě zajímá, jestli na koncu se Ant-Man anebo vás rozpustí. Jeden z nich, nebo oba. Já si myslím, že jeden z nich se na koncu fakt rozpustí. Protože to se kamarád nikdo neví, odehrává... Ne, nepadej pičo. To se kamarád nikdo neví, tak se to odehrává během a na konci právě Infinity War. Takže, meditace... Ty vole, to odhodil epický. Meditace, do čeho to dáme? Dáme to teďka do staminy. Dobrý, to necháme. Gestikulace. Pičoviny, dobrý. Ale těch věcí je tady celkem dost, ty vole. Ten, kdo natočil Silent Hill, se postaral o nejlepší filmové zpracování hry a rozhodně tu hru hrál a dohrál. Já si teď nejsem jistý, jestli právě není, že ten režisér tu hru v životě nehrál. Teď si ale nejsem jistý. Každopádně, co vím, možná i tohle je pravda, ale to si fakt nejsem jistý, ale co jim na 100%, že ta hlavní herečka, myslím, že i Sean Penn, nebo Sean Penn, ne, Penn, Penn, Sean Penn, no prostě Eddard, vole, dobře, Eddard Stark, měli PlayStation a tu hru vlastně, že u placu, že jo, když prostě, jo, nebo když jako večer, a že to prej furt hrali, že se do toho zažrali a pak je museli, vole, od toho tahat. Tady ten parchant je nějaký dobrý, vole. BUM! Ty šmejde! Bum bum beran. Třeba hry Silent Hill nebo Re mě nikdy nebrali. Filmy jakž takž, ale hry za mě ne. Ty já třeba jako Resident Evil zbožňuju, ale radši mám ten Silent Hill, popravdě, jako pokud jde o hry. Asi jo. Co to je, ty vole? Elit co jsme dostali? Nějaký elitní... Bože vole, ten má ty ruce jak buzík. Ale dáme to, protože je to lepší, jo. Bože vole, měl by začít cvičit, ty skeletone. Nevím, jako kam mám jít, nebo ty vole, co mám dělat. Herní série Silent Hill Are miluju. Taky mám strašně rád, taky, prostě strašně. A někdo... Hello. It's me. Mám ho rychle rozšupat. Tak jde do hajzlu. Dobře. Raslan Coliseum. Kurva, to jsou názvy, vole, pojď na ně z boku. GTA San Andreas je nejlepší GTA. Jako, ty vole, to jsem dohrál, to mě bavilo jak svině, no. CJ jsem z něho měl nabouchaný hovado, vole, jak kráva. To tady je za mlhovinu. Zezadu, jak mě chtěla nabrat.
Pojďte. Kurva, kurva, prdel. Jitrnice. Háka. Ona, ty pičo, viděli jste to? Je ta svině nějaká dobrá. Tohle je online hráč? Nebo jak to, že je tak dobrá, ty vole? A má HPček jak najebanej, ty vole. Piče, vole, jsem bez staminy. No jsem v prdeli. Běž ode mě. Jo, ty vole, to bylo ochlup. To bylo kurva ochlup. Tohle byl už online hráč, nebo to byl tak dobrý ten? Tak dobrý, ty vole. Co to je? Gloom? Ne. A to prdele, nějaký boss. Hej, neříkej mi, že máš 4 kamarádi, to je nějaký gang, ty vole. Nebo gangbang. Jedno nebo druhý. Všimli jste si, že tady nebyl ani jednou jako nějaký proslov nebo něco? Ty vole, to je nějaký... Ty vole, to je černokněžník, to je rumburák, vole. Až teď mluvil, no tak to nemusím. Walking Dead jsem ještě nehrál. Vidíte to? Jak ho dávám? Kurva, co to je za magii, vole? Kámo, si s tebou vytřu, vole, říď. On má kámoše! Ej, to je nefér, ty vole! Ještě, že ti jeho kámoš... Co? Kolik vás tady kurva je? Ještě, že ti jeho kámoši jsou retardovaní. Hej, děláš si prdel? Hej, to není fér, ty vole! A další. Hej, oni se jako... A dej mu. Oni se respawnujou, nebo? A Maxi Pes! Tráč je tady! Ty parchante! Hej, vidíte to, jak on jak si mizí, vole, ten buzí. Ten bojový systém je ale fakt vychytaný, jo. To si myslím, že by Lukáš ani koupil nějak jako nezvládný. BOOM! Pravej hák a hotovo. Hej, creeper. Já kurva umírám! Nazdar! Ale byl těžkej. A dostal jsem, ty vole, jako první trofej stříbrná. Neber to, vole. Kurec, level up. Mám nějakou novou věc. Tak, broské, zdravím tě. To je ta nová hra z pluska, přesně tak, no. Great up, výtečně. Ježiš, neměl bych to přejmenovat, já se podívám, jak se to jmenuje. Jo. Jak se tahle hra přesně jmenuje?
Co? Počkej, tak já napíšu. Tak, je to přejmenovaný, aby to někoho nemátlo. Tak. Měl jsi někdy problém s nejedením? Ne, já jsem vždycky žral jak prase. Spíš s přežíráním jsem měl občas problémy. To jo. Hovno! Mám boxera, nebo co to je? Tože nejde vidět. Tože nejde vidět. Mám jen boxera. Tak, level up. Tomáš bylo 400 bitů. Tome, kámo, díky moc za podporu, díky moc za bity, vážím si toho, kamaráde. Ty vole, 4 ty atributy, jo, tak to dáme strange, vitality, jedno dexterity a endurance. Díky moc, Tome, ještě jednou. Vítečně. Jo. Počkej. Desátý osvědmý konečně se dá dát dolů, tak to už máš za pár dní? To je za kolik? Za 5 dní? Za 6 dní, ne? Nebo za kolik? A máme novou masku, pozor, nějakou černou. Je ve všem stejná, jen je černá. To si necháme tu červenou, zase mi líbí víc. A to máš, number two. To za ten fight, o, díky moc Tome, díky moc, díky moc. Ty vole, teď mě napadlo, jasiž, to je škoda. Teď mě napadlo vlastně, že z Twitche, že když překonáte $100, tak vám vlastně něco přijde na PayPal, že jo? A tam myslím teda bych měl mít, já nevím kolik, jestli 1500 nebo kolik. Teďka tam mám 1100 na PayPalu, to by mě vyšlo na ten The Crew 2. Akorát pokud se nepletu, tak na to, na ten Twitch to posílá až za 45 dní po dosažení toho. No tak to si ještě tak měsíc počkáme, ty vole. To je škoda, hergot. Káťa Tanová poslala 16 bitů. Káťo, díky moc, kamarádko, vážím si toho, zřejmě budeš number 3. Ty vole, takže to možná udělám tak, no, počkáme sice teda ještě delší dobu, ale pak budu mít na to The Crew 2. Tak jo, co tady je? Unlock at Combat Trial level 10. Vůbec nevím, co to znamená, ale půjdeme dál, ty vole, teď nejde, odkud jsem přišel. A tak vydáme se tady nějakou cestou. A ta prdele další nepřítel. Tam je druhý. Hák! Začínají být těžci, kamarádi. Ty vole! Mhm. Mhm, tak zřejmě. Zřejmě poprvé zařvem. Ne! Patriku, zdravím tě. Renáta Laníková má poslala žádost o přátelství. Já, Renáto, ty jedna. Kůrňa, no to nevadí, umřeli jsme. Ale to se stane i těm nejlepším. Já nevím, jestli jsem umřel, jako jestli jsem umřel proto, protože jsem to. Jako šel do nějaké lokality, která ještě byla jako vyšší level než já, nebo fakt nevím. Počkat, tady už jsme byli, že jo? Nebo ne? A tady máme i sprintování. Jo, tu jsme šli to. Ty! Kurva! Jo,
Hej ty vole, já zas zazvu. Piči vole, kurva, zlatý Dark Souls. Ty vole, co se děje? A proč kurva po mně chodí po dvou, ty vole? 1v1, do prdele. Parchanti vole, zechcaní, jací si. Kuba z Vulkánu, dobrá práce, byty rostou. Že jo, to víš, že jo. Já jsem vděčný za každý byt. Kdyby to byl byt s tvrdým i, bylo by to ještě lepší, ale... Ale samozřejmě... Odkud vyběhnou? Samozřejmě za jakoukoliv... Tady jsou ty svině. Za jakoukoliv podporu jsem kamarádi. Velice rád a vděčný. Ale je to samozřejmě dobrovolný, to je potřeba si uvědomit. Bum, hák, ty svíňucho jedna. Ty vole, kde je Karlo své vole, když ho potřebuju? Já to tady toho Afroameričana prostě nezabiju, ty vole. Do prdele! Tak tu pičovinu prostě nemůžu zabít, vole. A na to nejdůležitější. Zabije ve spánku, kež by to šlo, no. 14 dní máš v říti nohou, jak to stihneš, ty vole, víc jak polovinu prázdním, kámo, to je v pohodě, to je v pohodě. Vémola se stále probírá z kocoviny. Možná tak z kočkoviny. Hej, já tam tu pičovinu prostě nemůžu zabít, co mám dělat, ty vole. Nechceš mi pomoct, vole, Lemple? Taky po mně tam chodí, no to je ten s CDčkem nahle, ty tady radši zůstaň, ty vole. No jasný, ještě si vem kamaráda, že jo? Jasný, já už totiž tak jako... tě zabijím s přehledem. Čuráku. Jednoho lempla jsem zabil, ale... Ty vole, to se jako tak pomalu léčím. Nechně! Come on! Hej. Tohle, tak to čekal, no. Chtěl jsem říct, že tohle nebude čekat. Jedna rana! Jo! Ty vole, svála Aláhu, nebo nevím komu, to je jedno komu, ale dali jsme to, kamarádi, dali jsme to. Bacha na to slovo N, aby ti neujelo, dám si bacha. Ostatní, proto jsem řekl Afroameričan, jo, i když tohle je hloupý prostě, to člověk řekne ty vole v zápalu hry. Ale ano, Aldo. S přehledem. No, bylo to lehce Edge of Darkness, ale... Slovo na N, pokud byste nevěděli, co to je, tak je to slovo Nutella! Kurva. Že to se nesmí říkat. Šikovný Karli, díky moc. Jsem věděl, že to dokážu, kamarádi. Věděl jsem, že to dokážu.
Káťa Tanová zaslala 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 bitů. 10 bitů s pesánkama. Díky moc, Káťo, díky moc za všechny kaprožáby. Si to pamatuju. Chujovinu, kaprožába. U nás se slovo N používá úplně normálně, to není ani urážka. Tak, jiný kraj, jiný mrav, víš co. Tady za to dostaneš ban, strike, podpalijou ti barák, ty vole, pochčijou hrob a nevím co ještě. Jdu dobře, nebo jsem... A, ah, tady něco máme. Ty vole, Master Chief mask, nebo co? Máme masku Master Chiefa. Jo, to je, to si myslím, že je dostačující pičovina, kterou můžu mít na hlavě. Takový kus plechu, vole. Ta prožábí zdraví. A co hůř, vytrhají ti kabely od netu. Přesně tak. Přesně tak. A nechme to. Nechme to. Táto, víš o tom, že jdu zítra na ryby oberlích? No neví, tak Páťa mi furt dohazuje svoji maminku. A už mi začal říkat táto. No ale když řekneš Černoch, to můžeš, ne? Ano, to můžeš samozřejmě. Ne, ne, Černoch normálně můžeš říct. Černoch, Afroameričan. I vesměs třeba můžeš říct jako cikán, jako normálně, jo. Tam jde o to, že to nesmí být prostě jako urážka. Prostě rasistická urážka to nesmí být, jo. Takže jako tak, no. Ale rozumíš, když třeba řekneš, ježiš, to je, jo, něco, no tak to je prostě urážka. A samozřejmě rasistická. Arbajten. Tak, jdeme zřejmě do nějaké nové lokality. Tady. Proč se mi to doplňuje zdraví? To je maska, jak měl ten Yeti v tom hororu Primal. No, možná jo. Primal Rage, to byla píčovina, kamarádi. Chodíš na ryby? Já ne, ale můj otec ano. Starý Karel, to je rybář. Obávám se, že zařvu. Ten mě rozštípal, kamarádi, jak dříví normálně. Co se tam nahoře za parchanta? Hele, tak já to schválně zkusím teda proti online hráčovi. 1v1, hledáme hráče. Škoda, že to nemá koupelně, nebo Lukáš, že jsem mohl tady rozsekat úplně ty vole nádry. Tak. Bonfire. No, hele, trošku jo, fakt že jo, ty vole, vidíš. To nebylo na tebe s těma rybama. Jo, Páťo, jasný, já třeba můj otec jako ten... To je rybář s tělem i duší. Tak. To by mě zajímalo, jak se má naše dino rodina. Někdy to, Káťo, musíme zapnout. Navíc tam přibyli noví dinosauři právě z toho filmu, že jo, co teďka byl Jurský svět. Takže určitě ano. Come on, guys! Hledám soupeře. Vidíte? Žádnej soupeř se mnou ani nechce utkat, všetci vědí, že by dostali na prdel. To je jasný. Jinak, kamarádi, kdo má chytrý mobil, což je dneska asi málo kdo, že jo? Já si prdel, samozřejmě. Tak hra Clash Royale. A už Clash Royale. Přidejte se do skupiny, jak se tam jmenuju. Válka je horší, myslím. Pařím to, zase se mi pomalu Alice začíná dařit. Můžete se přidat do klanu, do cechu a můžeme to hrát spolu.
Protože tak tvůj otec je můj děda. Aha, level 31, tak to, toho dám úplně v pohodě. Carlos level 7. Ty vole, proč je to nemohlo dát jako nějakýho normálního protivníka do piči? Co to má, kurva? To je, ty vole, opilecký box? Obávám se, že zemřeme, kamarádi. A bylo to vyrovnaný. Teď čurák! Ty vole! Kde seš? Ta kamera je pojebaná! Ta svině vytáhla meč. Ha! I tak jsem ho zabil. A teď mám meč já, ty parchante. Piči Christ, vole. Ale jednou jsem ho porazil, kamarádi. Jednou jsem ho porazil. Hajzl, jakej jsi. On se léčí. Ty. Absolutně nemám šancu. Absolutně nemám šancu. Hele, jednou jsem ho porazil. Jednou jsem ho porazil, já si myslím, že vole... Finish game 1, victory 1 a nějaká penetrace anální 0. No. Nebuď smutnej, chlapče, bude to lepší. Byl jsi někdy na festivale v Karlových Varech? Aleši nebyl, nebyl Aleši, nikdy. No já mám teďka myslím 3020, no, v Clash Royale, kámo, jako 4600, to už, ty vole, to už si tím můžeš pomalu živit, ne, ty vole. Deadlocku, zdravím tě, kámo, napsal jsem ti na Facebooku ten komentář, nevím, jestli jsi to přečetl, kamaráde. Ale odpověděl jsem ti tam, než chvilku, než jsem začal streamovat. A na to nejdůležitější zapomněl. Tak jo, zkusíme ještě jednou. A... Je kurva. A budeme doufat, že tentokrát dostaneme, ty vole, k sobě nějakýho chuje, co má podobný level jako my. Přece jenom ten měl 37, já jsem měl 7, nebo 32. Já mám level 7, jo. Takže jako... Já ti psal jaký, ale tolku, tak to už já jsem neviděl, to už já jsem asi streamoval kam. Škoda, že jsem byl sám, kdy jsi byl sám nebo co? Nevím. A teď nám to sehnalo rychle. Nějakýho protivníka. Level 9, Killer Gamer 49, pičo. Carlos Losos Benda. No, dva retardi se jdou mlátit, OK. Ježiš, to je pičus.
je lepší. Co to kurva používá za čáry, ty vole? Kurva! Je to vyrovnaný, ty vole. Ne! Buzerant! Co tady kameruješ? To je škoda. Sám v reakci na tvou výzvu, že se nepřihlásilo víc lidí. Kámo, napsalo mi asi 8 lidí, jo? Napsalo mi asi 8 lidí. Možná ještě víc. Takže tak, kámo, jo? Na Instagramu mi napsalo asi 5 lidí a na Facebooku 3-4. Jo! Ty vole, 1-1, kamarádi. Počkej, co jsem teď řekl, Páťo? Nebo co se mi říká, bratranec? Se čeká, co? Oba dva jsme umřeli, on umře první. Oba dva jsme umřeli, ty vole. Jo, to co kameruješ. Kamarádi, teď se rozhodne. Hej, on... No, on spadl, nespadl! Kurva, spadl! Kdo vyhrál? To je čurák! Ty vole, ty to byl... Piče, jak to může být, vole, 1-0 pro něj, když jsme oba dva umřeli, vole, třikrát? Performance. Pojď znovu, ty... Jo, ono to hledá i teďka takhle hráče, aha. Tak počkat. Ty vole, škoda, kamarádi. Veliká škoda. Já si teďka dám level up. Carlos to chce klid a v nohy v teple. Nohy v teple mám. Tak na tebe čekám. Pomáháš mi, když se 3 hodiny známe. Budu rád s tebou. Tak, zvýšíme si vitalitu. Ať toho víc vydržíme. Dobře. Tak, držte mi palce do třetice všeho jezevcoidního. Drakon, zdravím tě, je to hra, už nevím, jak se jmenuje, ale celkem zajímavý, fakt jako mě to baví. Je to takový jiný než ostatní hry, ale nevím přesně, jak se jmenuje, sorry, jako. Tak. Hlavně ať nedostanu nějakého blbce, co má level 10 a vejš. 20, piče, vole, teď jsem něco říkal. Má o 12 levelů víc než já, ty vole. On se nehejbe! Horo šupu! Kamarádi, toho zabijem. No, tak co? Budu mít svou první hru. Opovaž se začít hejbat.
Hele, zatím si myslím, že jako dominuju. Kingdom Come na platinovku dohrát, no tak to jsem zvědavý, kámo. To tu hru musíš dohrát myslím třikrát, že abys měl platinovku. Na to prdele! On se začal hýbat! Hej, s tím se nepočítal. Ty vole, já to ještě prohraju! Hej. On je prostě rychlejší. On je prostě rychlejší. To mrdám. To je buzerant! Jo, jo, ty vole! Teď jsem se sakra snažil. Další trofej, smells like victory. Jo! Žádnej rematch. Ty vole. Žádnej rematch nebude, prostě, už bych znovu v životě nevyhrál. S přehledem, přesně tak. Pararara, pepepe. Už jsem namachrovanej, vole. Hů, ty vole. Hele. Na pána. Kamarádi, na pána. Taková výhra tě nemůže těšit. Aleši, dej mu strajka, ban a už tady životě si prdel. Mě těší, sorry jako, ale už se na to nemám, to hraju poprvé, prosím tě, vole, teďka rozšupe každý, kdo to hrál, vole, díle jak hodinu. O to víc mě ta výhra těší. Proč v bytech není žádná žába? Hej, tak popro support, třeba ho tam daj? Prej, ale může se na něj podívat, jo, přesně tak, nevidíš, jakou mám radost, jo. No. Tak, máme dva body dovedností a my to teda musíme dávat. Tak takhle, no. Víš proč? Protože můžu. Přesně tak. Tak. Počkat, jsou tady nějaký? Co to je, ty vole? Rift coin? Jo, takhle! Ty vole, dostali jsme nějaký vzácný, ty vole, spodňáry. Aha, tady už si kupuješ nějaký, ty vole, nějaký ty, no. Kolik já mám peněz? Kde to je napsaný, kolik já mám peněz? Ty vole, takový tygr. Já mám takovou píčovinu. Prej, Grznár by řekl, víš proč můžu, protože vy jste vymrdánci. A jo, to jim možná i odpovídalo. Tak, hele, máme nějaký nový hadry a ty budou určitě nejvíc epický. No, vypadaj, ty vole, nějaký zablácený odhoven. Ale... Dimmy zvyšují o trošku. Mobility... Ty vole, jsem rychlejší, a tak to se hodí. Když to teda 25 je furt 25.
Dá se to někde prodávat nebo něco? To furt vypadá katastroficky, jo. Furt vypadá katastroficky. Kurva, nejde to tady nějaký nakřivou a tady to, tady, ty vole, jde teďka sem. Your eyes. Giano Bello, zdravím tě. Hele, je to úplně nejvíc Kung Fu Kumite, vole, Warrior Battle, vole, hra. Nesnáším! You were defeat. Vážně, toho bych si nevšiml, kurva, že to na tu obrazovku naskočil, jak abych neviděl, co se děje. Prdele, vole. Hovno, už mám tady ty, už můžu používat tady ten bullshit na rukách. Tak teď je musím rozštípat jak dříví. Ty babička, teďka jdu blbě. Co tam za uchyla má? Jak jo náš Petřík, přesně tak. Taky tuhle hru vytvářel Jonáš Petřík. Hej, kdyby tady ta pizda byla jedna, tak ju možná dám. Ty vole, mír, lásku! Úžasný lektvar, jo, že? To konfitovo video o bulimii jsem viděl a hodně zajímavý, no, hodně zajímavý. A ty vole, člověk by nepoznal, že měl občas, nebo ne občas, ale že měl nějaké až takové problémy. A nebo spíš, že tu dietu řešil tímto způsobem, ty, že se přežral, vyblíl a tohle. No a to je život, kamarádi. Če vole, buzeranti. No jasný, pojďte po mně zase třeba čtyři, vole, třeba. Tyhle mají malo HPček, vidíte to? Ta kamera je občas pěkně na pičo! Hej, tak děláte si prdel. Jednoho zabiju třema ranama. A druhýho, vole, desetkrát jibnu. A jako nic. Už zdechni. Ty vole, jedna rana. Hej, ona si... Ne! Ne! Nej, fitness poradce mistr Sela, hej, ten je dobrý kamarádi. Já nevím, jak se jmenuje dál, ale prostě na YouTube mi jedna holčina na... Takhle, na Instagramu mi poslala jedna holčina, ať se podívám na jednoho kluka na YouTubeku. Jmenuje se nějak Sova, novej fitness trenér, a ten je fakt dobrý. Jako
Kouníl se zasměte. Jako nic proti, prostě ať natáče, jako já, mě to nevadí, takový videa, ale je to fakt jako dobrý, je to fakt vtipný. Já jsem třeba snědl celý medovník na posezení a také mi z toho nebylo dobře. Ty vole, dal bych si medovník, kurva. Já už se těším, až budu v dietě a vy pojedete tyhle bomby, jo. Na to se fakt těším úplně nejvíc, kamarádi, to vám povím. Piče, můžete jít, čuráci, prostě po jednom, laskavě. Tak. To je ta svině, kterou jsem předtím mohl být. Běž s těma kupama do prdele někam. To prostě nezabiju, nemám šancu. Ale ona tam má nějaký ale artefakt, vole, schovaný. Ta pizda. Čurákovina. Kurva, a když potřebuju, aby se trefil, tak se ne... kurva. Ach jo. Carlos, až nebudeš chystat soutěže, tak tě zvu ke mně a přítelkyně ti udělá nejlepší medovník, co jsem kdy jedl. Kámo, ale beru tě za slovo po soutěžích. Po soutěžích vám přijdu vyžádat ledničku teda. Já měl hamburger, přesto už rok cvičím, a tak hambář ještě není takový peklo. Dva. Nasad si tady ty ninjaky na ruku. Kde je ta pochcená jáma lvová tady? Dostal jsem trofej, že jsem někoho zhodil, a zhodil jsem i sebe. Mě ta hra začíná srat pěkně, ty vole. Já taky miluji medovník a mrdovník a poledník a... Hej, mě ty kopačky tak jebou! Pízdo! Zdechni! Teď máme ty vole nejlíp, našlápnu to. Já ho prostě nezabiju. Kurva jo, ty vole. Pod maskou Indra, to by odpovídalo. Tak vole, jsme jednou skočili, že v tom lese a zlomili si nohu, vole, to bylo nejvíc epic. Ale tam taky někdo fightuje, omlouvám se, zaříhnutí. Ne, takový zeleněučky máme rukavičky. Vítečně. No to jsme se teda vyléčili, ty vole. Já už to chápu, online hráči jsou ty, co mají ty masky přes hlavu, no, to je jasný. Tak jsme si poděkovali. Ta kooperace by tady ty vole nemusela být špatná. Je to takový prostě na hajzla, ale oni taky na mě často běžou ve dvou, tak co, vole. Your eyes.
your eyes. Tam vidím jednoho parchanta dole. Je tady určitě něco na tom vrcholku téhle budovy bude, vám říkám. To je klasika prostě, musíte vylíst, když plhát, vole, co nejdá. A vidíte? Je tady hovno. Počkej, ještě nějaký most. A to pokračujeme dál někam. Já se bojím, jestli už nejsem jako nějak moc daleko, kdy ti nepřátelé jako logicky budou čím dál těžší a těžší, jo. Víkendy nebo co robe? Však jako, víš co, to vinde nebo nevinde, jestli myslíš to pozvání na mrdovník nebo co to bylo. V pohodě, kámo. Proč proti mě bojuješ? Čurák. Udělal jsi dobře, ty parchante. A co kanadská snídaně? Palačinky se smaženou slaninou polité javorovým sirupem. Teď tě rošupu, ty kundo. Ten borec si musí myslet, že jsi úplně čurák. Není to snadné. A jsem zase úplně někde v prdeli. Ty vole, vávrak telefonu, fakt ale. Kamarádi, tak jo, to bude pro dnešek všechno, je akorát, no akorát, jsou 2 minuty po půlnoci, myslím si, že krásný čas. A ty vole, já zase můžu jít brečet někam do kouta, ty vole. No to bylo... Ty vole, ten borec teďka musí mít ego úplně až někde na stropě, vole, jednou mě zmlátil, vole, až mě zabil, po druhé mě zhodil, vole, z útesu, čo, z mostu. Ah, Jesus Christ, Jesus Christ. Tak jo, kamarádi, díky moc, že mě sledujete, sledujte mě nyní na Instagramu, házím tam spousta nových Instastory, spoustu věcí kolem mě, na YouTubeku teďka budou úplně super videa a hlavně jedna pro mě velká věc, co už jsem párkrát zmiňoval, nenápadně, a bude to fakt prostě jako super. Takže tak, zatím se mějte, díky moc za jakoukoliv podporu, moc děkuju Tomášovi za 400 bitů, Kátě za 16, za 26 bitů, vypadni parchante! A všem za jakoukoliv podporu, mějte se a ahoj, čau, čau.